A mnoho dní, kdy prostě, když přijdu domů, tak bych jí s tím poslala do háje. Já uklízím svůj pokoj. Aha. A kuchyni, to není pravda, to máma kecá, jako fakt. Ty sociální sítě ještě v tu dobu nebyly a dokonce to bylo tak, že začínaly mobily, teda já jako nejsem z pravěku, neměl by vlastně ty sociální sítě ovládat vás, měli byste vy ovládat je. Přivítáme speciální hosty, jelikož naše pozvání přijala Kateřina a Lucie Neumannovy. Moc vás tady vítám. Ahoj. A já bych tady začala u vás, jelikož teda, když jsem si četla, kolik máte cenných kovů, tak jsem to musela napsat, jelikož to je opravdu hodně. Vy jste tedy olympijská vítězka, pak máte 4 stříbra z olympiády a ještě 1 bronz, jestli se nepletu. Ježišmarja, teď jsem to, no 6, asi jo, 6 dohromady, no, 6 dohromady. A pak vlastně ještě jste 2x mistrně světa, 1x stříbrná a 2x bronzová. Jo, správně. Je toho opravdu hodně a pak taková třešnička je ještě, že jste reprezentovala teda Českou republiku na olympijských hrách letních na horském kole, což možná spoustu diváků ani neví, to je teda... Velká sbírka, samozřejmě toho máte ještě spoustu dalšího, ale zajímalo by mě, že jste musela obětovat velkou část svého života do toho vrcholového sportu. Musela to být obrovská dřina, odříkání, píle. Tak jak to bylo potom, když jste skončila a ukončila jste kariéru tedy, jestli jste dál pokračovala takhle aktivně v tom sportování, nebo jste si dala na chvíli pauzu? Já jsem končila v roce 2007, kdy mi bylo 34 let a samozřejmě končila jsem i z toho důvodu, že už jsem chtěla žít trošku jinak a samozřejmě jsem nechtěla být na tréninku 2-3x denně a tak, takže samozřejmě toho tréninku se výrazně ubralo. Je pravda, že jsem skončila ve chvíli, kdy jako ten sport jsem měla pořád ráda, takže jsem nebyla v té situaci, že bych řekla, už nechci sport nikdy vidět a lyže a kolo a tenisky, že bych to kopla někam do skříně a už jsem prostě se hýbat nechtěla, to ne, ale samozřejmě toho tréninku ubylo a především ubyla ale ta intenzita, protože to asi sportovci ví všichni, že jít si zaběhat je v pohodě, ale pak chodit ty kvalitní tréninky, které hodně bolí a to je to samý na lyžích, na kole a tak dále, tak tam jsem ubrala hodně. Mm-hmm. No a když tady máš mamku takovouhle legendu, tak jaký to je? Máš na sebe určitě určitý nátlak od společnosti. Jak to zvládáš tohle? Tak má to svoje výhody a má to svoje nevýhody a já nevím, jak já už jsem se do toho tak narodila, takže já si myslím, že asi to zvládám dobře. Já si myslím, že samozřejmě to říkám nic. V něčem je to nevýhoda, ale spíš se koukám na ty výhody. Jak Lucka řekla, že se narodila, vy jste vlastně vaší možná nejcennější medaili zlatou z olympiády vyhrála po tom, co jste se vrátila z těhotenství. Tak jaký byl ten návrat? Protože to určitě je ještě další challenge, když se vracíte po těhotenství. Jaký to bylo? Měla jste větší motivaci? No já jsem vlastně všechny zlaté medaile i z mistrovství světa a tu jednu z olympiády získala, až když už jsem měla Lucku. Tak jako výzva to samozřejmě je a pro mě to těhotenství svým způsobem byla přesně taková ta výzva, aby se ten sportovní život v něčem změnil, protože já už jsem za sebou měla spoustu roků trénování a on každý rok je hodně podobný, hodně stejný a stejná místa, stejná soustředění, pořád je to dokola a prostě člověk začne být po letech už takový trošku unavený z toho stereotypu. A najednou tady byla ona a bylo zajímavé, že já vlastně, když jsem zjistila, že jsem v jiném stavu, tak jsem okamžitě, prakticky ve stejný okamžik si řekla, že jako nechci ještě se sportem končit. A najednou to byla přesně ta psychická jako challenge, výzva, něco prostě nového. A nové to bylo určitě hodně, protože člověku se změnil úplně život, organizace času a tak dále. Takže jsem potom do toho šla úplně jako s jinou chutí, ale zároveň i s jinou psychickou pohodou, protože už jsem věděla, že život není jenom o vítězstvích, prohrách, o medailích, ale že ve chvíli, kdy se vlastně do rodiny nebo do toho života dostane nový človíček, který je na vás úplně jako závislý, tak člověk i k tomu sportu přistupuje trošku jinak. A ku podivu u mě to bylo o tom, že jsem začala být
taková jako i agresivnější na trati, ale zároveň psychicky vyrovnanější a zároveň teda mi tak nějak jako sami odešly nějaký 2-3 kila váhy, s kterými jsem třeba před porodem bojovala, myslím v tom sportovním životě. Takže jsem najednou jako se trošku i odlehčila, takže to bylo z jedno s druhým. No. Aha, takže se vám jako rozjeli hormony a tím pádem jste jakoby víc spalovala, nebo jako myslíte si, že to takhle fakt funguje? To já nevím, co znamená rozjeli se mi hormony, ale v každém případě to bylo tak, že jsem vlastně krátce po porodu začala jako trénovat a tím, že jsem kojila, do toho jsem začala sportovat a neměla jsem samozřejmě chuť na tak, nebo ne chuť, chuť bych možná měla, ale čas na nějaké ty svačinky, kafíčka, dortíčky, prostě ten čas musel být úplně jinak organizovaný. A najednou prostě ta váha šla níž, než byla předtím, než jsem do jiného stavu se dostala. To je zajímavé, to je super. Tak to může být třeba motivace pro další sportovky, některý chtějí právě třeba mít dítě, ale bojí se, protože je ten návrat je asi těžký. Nebo fyzicky to bylo, bylo to jako v pohodě, ten začátek? Fyzicky, tak ono to na první pohled vypadá, že to u mě bylo úplně jako ideální, protože já jsem půl roku potom, co se Lucka narodila, už vyhrála první světový pohár. Ale já myslím, že to nelze paušalizovat a brát u všech stejně, každý to má trošku jiný. Já jsem měla tu výhodu, že jsem vlastně celé těhotenství se vydržela hýbat, ale tak nějak jako na pohodu podle citu. No a když jsem začala spát, trénovat, tak se přiznám, že jsem byla prakticky každý týden v ordinaci Pavla Koláře, který v tu dobu se o mě hodně staral a díky právě těm těhotenským hormonům, které mají nějaké úkoly v organismu, tak se to úplně nepotkávalo s tím sportem, takže já byla pořád někde zablokovaná, furt mi něco bolelo, tahalo a Pavel mi tenkrát říkal, že musím vydržet tu dobu, dokud kojím. A že pak to bude jakoby dobrý. A úplně přesně tak se to stalo. Takže ten první půlrok byl náročný, protože mě furt něco pobolívalo, ale nebylo to nic vážného, spíš to tělo bylo takové jako nespevněné, takové rozvolněné. A když jsem začala potom lyžovat, tak na těch lyžích už to bylo dobrý a šlo to docela rychle do formy potom. Lucko, ty jsi se nejdříve obula do hraní tenisu. Vlastně takhle jsme se jako poprvé poznali, když jsi hrála na Floridě v tenisové akademii. A pak úplně náhlá změna sportu. Rozhodla jsi se, že budeš dělat atletiku. Tak co tě k tomuhle vedlo? Jak to, že jsi udělala takovouhle obrovskou změnu? No tak těch důvodů je určitě hodně, ale ty nejhlavnější jsou asi, že jsem si podle mě v tenise prožívala takovou krizi a vždycky mě kondiční trenéři a takhle i mamka trošku lákali. No ta běhání, to by ti určitě šlo líp než ten tenis, protože mě se ta atletika líbí v tom, že je to dřina a to, co si prostě odmakáš na tom tréninku, to v tom těle máš, pokud teda nějak neonemocníš nebo se něco blbýho nestane. A to nejspíš na tom závodě předvedeš, ale v tom tenise tam můžeš trénovat i 5 hodin denně a najednou potom v závodě nebo na zápase máš 6-6 v tiebreaku, rozklepe se ti ruka a to, jestli si tamhle trénovala 100x servis, tě jako úplně nezachrání. Takže je to hodně o té psychice a o tom, kdo se spíš dokáže líbě pořádat s tím stresem a nechci říct, že by mi to jako, no asi prostě mi to dělalo trošku problém a nedokázala jsem potom úplně předvést na to, co jsem třeba natrénovala a tak jsem prostě změnila úplně sport a jsem za to ráda. Takže jak jsi říkala, vy jste jí teda Lucku jako popostrčila v tom, hele, tak změníme sport, nebo jak tohle to proběhlo, byl to tvůj nápad nebo vás? No já si to pamatuju velmi dobře, protože já tak nějak jako vnitřně i díky lidem okolo, který Lucku znali od mala, jsem tak nějak věděla, že ten talent sportovní, který on má, je spíš do běhání, do atletiky, do těchto typů sportu, že tenis je trošku o jiném druhu talentu a i o vidění míče a tak. Takže já jsem tak jako tušila, že nebude ona ten úplně super talent tenisovej, ale zase na druhou stranu ona byla velký dříč a takový ten člověk, který byl ochotný na sobě hodně makat. Takže jsem jí v tom podporovala, hlavně jsem chtěla dělat něco, co jí baví. No a pak najednou přišlo období, kdy se nakumulovalo zranění, nemoc, do toho nějaký jako blbá prohra a najednou jsem viděla, že prostě není šťastná. A v tu chvíli, jako když máma vidí, že její dítě není šťastný, tak jsem se snažila zamyslet, co a jak. A říkala jsem si, že to prostě zkusím, pozvala jsem ji někam na oběd. Pamatuju, jsme šli na oběd a máma tam, no tak tenis není jediný sport a já jsem se na ní úplně naštala, to snad nemyslíš vážně, že bych skončila s tenisem. A pak jsem na tím začala přemýšlet a už to bylo. No prostě jako tak jsem jí chtěla hodit takovou tu udičku, ať o tom přemýšlí, že prostě tenis není jediný sport a navíc, že je ve věku, kdy na některé sporty ještě třeba není úplně pozdě. A
bála jsem se, že to utne hned na začátku tuhle tu diskuzi a ku podivu mě pouštěla dál a dál. Tak jsme o tom diskutovali a pak jsem ještě požádala po dohodě nás dvou právě Pavla Koláře, který Lucku zná úplně od miminka a je to člověk, který prostě se podívá a vidí. Tak jsem ho poprosila, ať to s Luckou probere, takže tam bylo ještě další diskuse s ním. No a pak do toho taky přišel covid, že jo? Takže to všechno hrálo vlastně trošku do karet té atletice a ona to chvíli zkusila a měla jsem pocit, že od samého začátku se tam začala cítit dobře i díky tomu, že začala vlastně trénovat ve skupině u Honzy Pernici, bezvadný člověk, takže se tam jakoby i mezi těma lidma cítila, bych řekla, líp než mezi v té tenisové partě, tak to už ať si řekne sama. Ne, ale v tom tenise tam prostě každý může hrát proti každému, těholek, jakože nikdy nevíš, kdo bude tvoje soupeřka, takže je tam těžký si najít kamarádku a celkově, jako nechci tady nějak ten tenis, ale je to úplně jiný prostředí než v té atletice. Neříkám, že v atletice někdy se holky nepomluvá. Jako určitě. Já bych řekla, že tam je velká rivalita. No to jo, ale prostě třeba my dvě víme, že se nejspíš nepotkáme jako na osmistovce nebo prostě. No tak na ovale se potkáme. No jo, ale prostě třeba když bude koulařka a nevím, vetrvalkyně, tak spolu můžou v pohodě jít klusat na kafe nebo něco na klusat. Asi hlavně ne, vlastně v té atletice nikdy nejsou jenom dva proti sobě vždycky. No, jo, to je, řekla bych, velký rozdíl, že v tom tenise musíš tu soupeřku až jako nenávidět. A ty holky si to dost často přenášejí i do toho života po zápase. Na ovále, když běžíte, tak dobře, máš tam někoho, koho máš víc a míň ráda, ale je tam těch dalších pět nebo šest, já teď nevím, kolik je drah, takže není to tak vyhrocené osobně, bych řekla. Souhlasím. A jak to, že si se viděla po dráze na běžkách. Jak jsi mě ptala na ty výhody a nevýhody, jaký to je myslovnou mámu, tak když tvoje máma vyhrála olympiádu na běžkách, tak myslím, že by nikdo nechtěl začít jezdit na běžkách. Takže to bylo to, proč jsi s tím jako, nechtěla začít. Já nevím, já už odmala jsem se tomu strašně bránila. Když tě máma brala na běžky, tak jsem u toho brečela, vždycky jsem se snažila i to, co nejvíc nepříjemně, co to šlo. Jedině, co se mi líbilo, je, že mě máma tahala na gumě za sebou a to se mi líbilo, to jsem si jenom jela, ona makala. Takže jste měla tahač, jo, takový? Jo, takový ten gumicu za sebou a předjížděli jsme turisty a akorát jí pak byla zima dolů z kopce. No. Jednou jsem mám omrzla takhle. No, na to gumě. Jako to věří, vy máte asi teda radši teda zimu, než třeba dovolenou v teple. No to tak právě vůbec není. Já samozřejmě hezkou zimu na horách mám ráda, ale když v současné době, to asi Lucka může potvrdit, byste se mě zeptala na nějakou dovolenou značka Ideál, tak je to v létě na horách. Aha, jo, to znamená trenýrky, tričko, batoh, kopce, jezera. Mm-hmm. Člověk může na kolo projít se, zaběhat si, třeba se i vykoupat, takže v poslední době mám už jakoby radši léto, ale samozřejmě, když je pěkný lyžování na horách, tak je zima krásná. No. Mm-hmm. A jak jste zmínila třeba i to kolo, tak to je právě to, co mě zarazilo, že jste tedy nás reprezentovala na olympijských hrách. A co na to říkali jako vaše soupeřky, třeba u nás, já nevím, kdo tenkrát byl nejlepší u nás v republice, ale vy jste si jakoby odskočila na jiný sport a hned jste se kvalifikovala na olympiádu. Jaká byla rivalita tam? No tak já jsem měla to štěstí, co se týká této kombinace. Jednak teda lyžaři na kole jezdí hodně a většina dobrých lyžařů jezdí i dobře na kole. Oni jsou prostě takový ty sporty, které se vzájemně doplňují a jsou to tréninkové prostředky jeden pro druhý. Takže si myslím, že to není úplně nic neobvyklého, že lyžaři buď dobře běhají delší tratě, nebo běhli do vrchu, anebo jezdí na kole. Takže já jsem na tom kole byla dobrá. My jsme na něm hlavně na začátku letní přípravy jezdili docela hodně. No a pak jsem ještě měla to štěstí, že vlastně že jsem chytla vlastně začátek vlastně horských kol. Horská kola byla v Atlantě novinkou, byl to vlastně nový sport, který tenkrát zažil obrovský boom. A ani vlastně v Čechách já jsem jako neměla žádnou soupeřku. Já jsem běžně porážela své vlastně soupeřky o několik minut. Takže to, jestli pojedu na světové poháry, mistrovství světa, olympiádu, bylo spíš o ochotě kombinovat ty dva sporty, než se nominovat. Takže já jsem fakt jako v Čechách v tu dobu vyhrávala závody relativně jednoduše a hrozně mě to bavilo, protože jednak jsem se dostávala do party jiných lidí, odpočinula jsem si od té lyžařské party, teď jsem byla v týmu, kde byli jenom sami kluci a já holka a bylo to strašně fajn, že já jsem přijela na závody, kluci se o mě tak jako starali a i jsem si tím ve své době vydělávala docela slušné peníze, takže jsem měla vlastně dva sporty, ale vždycky to lyžování bylo mému srdci blíž a já jsem se na kolech jakoby docela bála. Já byla hrozně rychlá do kopce, ale měla jsem problém v těch technických pasážích ve
sjezdech a navíc jsem k tomu měla strach, že kdyby se mi v létě něco stalo a přišla jsem po zimní sezónu, tak by to pro mě bylo jako škoda. Takže jsem přece jenom k těm sjezdům měla respekt a časem se ty sjezdy stávaly víc a víc náročnější a pak už jsem od toho utekla, protože už jsem zjistila, že bych musela mít vlastně speciální přípravu cyklistickou, na kterou jsem neměla čas. Mm-hmm. No, takže, a Lusko, ty se teda věnuješ jenom atletice, nebo jak to máš ty, budeš to odskakovat na kolo? Já si občas zaskočím zahrát tenis, když je čas, a v zimě na běžkách a na už, kole. Už vzala i to kolo na milost, dřív ho nesnášela, běžky nesnášela, teď to už jsem tam. Já právě nesnáším kolo, ale, to je ale strašná dřina, já nechápu, jak jste to dobrovolně mohla dělat. Ale k té atletice je to taková dobrá změna, jako třeba druhá fáze jít na kolo, nebo něco zkusit. Jo, určitě. Ne. Takže. Uh-huh. A mluvíte často, Lucce, do tréninku? Jaký máte vztah takhle mezi sebou, když třeba mamce říká, že jsi šla trénink a vy můžete to třeba posoudit podle sebe, jak jste trénovala vy, třeba kondiční přípravu? Hodně to řešíme, no. Hodně to řešíme, možná víc než podle času, ale já jsem měla s Luckou problém, když hrála tenis, tak jsem byla prostě blbá máma, která tomu nerozumí a mami mlč a nic o tom nevíš. Protože mamka nikdy tenis nehrála a ona fakt když, jako já si to fakt myslím, že ty lidi, co ten tenis hráli, to chápou, jaký to je. Ale když máma ten tenis nikdy nehrála, tak ona prostě nemohla pochopit, jak jsem se cítila. A co bylo třeba nejčastější, co ti vadilo teda? Jako, no máma, vždycky jsem třeba zkazila nějaký nahraný forehand, když jsem prostě byla nervózní. A máma... vždycky viděla už tamhle periferně. Jsem říkala... No, ono je to těžký prostě být s tím kamenným obličejem u tenisového kurtu, sledovat své dítě, kterýmu vlastně fandíte. A já jsem se na ty tréninky chodila dívat hodně, takže samozřejmě jsem ten tenis jako navnímala. Doteďka se na něj ráda dívám v televizi, ale v tu dobu teda jakoukoliv moji radu nebrala. A to se hodně jako změnilo u té atletiky, kde přece jenom ty základy tréninku jsou hodně podobný. A takže se se mnou radí a chtěla dokonce, abych do toho jakoby hodně vstupovala, což jako není jednoduché, protože vždycky má svého trenéra, který má nějakou svoji vizi, nějakou cestu a já prostě jsem takzvaně odkojená takovou tou starou školou. Já měla trenéra, který opravdu stavěl trénink na obrovských dávkách. My jsme trénovali hodně, ale prostě všechno jsme si jakoby odpracovali a všechno se dalo jako předvídat potom. Takže já jsem přesně věděla, že když v létě vyběhnu nějaký kopce pod 3 minuty, takže ta zima bude dobrá, když nebo nemocním. Takže jako my jsme to měli takhle jako odpracovaný. Já jsem prakticky žila jenom na horách a nedělala jsem nic jiného, než jsem trénovala, takže jsem toho tréninkově zažila hodně a myslím si, že tyhle věci fungují i v této době. Takže se o tom bavíme a pro ní je asi důležitý, abych já to cítila stejně jako ona. Takže když jako někdy mi říká nějaký trénink, který mě se to úplně třeba nezdá, tak ona to ze mě pozná. Tak mi to pak úplně šrotuje v hlavě a to, takže jako ne, myslím si, jako mamka mi může dávat dobrý rady s tím, že přece jenom v běžkách taky, když trénovala, tak musela běhat hodně a nabírat ty objemy a takhle, tím, že dělám spíš vytrvalostnější běhání, tak si myslím. Ale takové ty obecné principy, já si myslím, že u sportu, tak když to není vyloženě technický sport, tak ty principy, ať už je to i jakoby odpočinek, trénink, regenerace, jídlo, závody a tak dále, takže prostě ty obecné principy prostě fungují velmi podobně. A tím, že těch zkušeností mám opravdu hodně, tak jí ty zkušenosti předávám a je na ní, co si z toho vezme. No. No, teď jste mi hezky navázala na moji další otázku, protože já jsem se chtěla zeptat, jak vypadal váš jako běžný den tréninkový, když jste trénovala, co se týče právě tréninku, regenerace, jak jste měla to se stravou a tak? No tak za nás, nebo v době, kdy já závodila, se ta strava zas tak moc neřešila a hlavně jsme jedli to, co bylo k dispozici tam, kde jsme byli. A když jsme byli trénovat za polárním kruhem, tak to bylo úplně jiný, než když jsme byli trénovat v Itálii a úplně něco jiného, když jsem byla doma. Ale já si myslím, že ten úplně největší základ mého úspěchu ve sportu, který jsem dělala, bylo to, že já jsem vlastně tím sportem jako žila. Já když se ptáš, kolikrát jsem trénovala, já jsem vlastně nedělala nic jiného, než jsem trénovala. Já jsem bydlela na Šumavě v penzionu, později v baráku, který jsme postavili. Ráno jsem vstala, šla jsem na lehkou fázi před snídaní, pak jsem šla na hlavní trénink dopoledne s trenérem a odpoledne ještě na další. A mezi těmi tréninky jsem vlastně jenom prostě jedla, odpočívala a jako tam už nebyl prostor na další život. Takže ono toho tréninku bylo třeba čistýho času 4 až 5 hodin denně, ale já jsem vlastně tím strávila celý den, protože jako po tréninku se člověk musel vystrašovat, musel se najíst, lehnout si a mimo trénink jsem vlastně jenom spala nebo ležela, dokud jsem studovala
studovala, tak jsem se učila, ale já jsem prostě k tomu nestíhala žádný normální život. A když jste říkala, že jste začínala ráno nějakou první lehčí fází, to jste šla třeba zaběhat, nebo přesně jste... V celku pravidelně, občas tam bývaly i kolečkový lyže, ale od toho jsme pak upustili, ale ráno před snídaní většinou 30-40 minut klusu do nějakých 150 tepů v nějakých lehkých intenzitách. No. A pak teda jste šla na lyže, na nějaký trenažer, nebo jste šla normálně? Ne, v létě byla většina těch hlavních tréninků buď běžecká, nebo na kolečkových lyžích, takže já jsem třeba dvě fáze denně běhala a třetí doplňkový trénink byl buď to kolo, nebo právě ty kolečkový lyže, nebo nějaká jako lehká posilovna, ale my jsme nikdy nechodili do posilovny jako klasicky do fitka. My jsme většinou posilovali v rámci tréninku, to znamená byl třeba běh do kopce a cestou byly nějaké stanoviště, že se to furt kombinovalo s tou aerobní zátěží, ale většinou jsem dvakrát denně prostě běhala a ten třetí trénink byly buď kolo nebo kolečkový lyže a jeden z těch tréninků byl ten hlavní, kde jsem prostě dostala jako hodně zabrat. No. Ty jo, no tak to je teda obrovská dřina. Lucko, ty teda sice vrhla do té atletiky a co je tvoje teda hlavní disciplína, na kterou se chceš soustředit teďko? Asi nejvíc 800. Chci běhat občas i čtvrtku, ale zatím jsem si s tou čtvrtkou úplně nenašla jako společnou cestu, nebo jak se to říká, ale... Společnou řeč, no. Takže jako víc mi jde ta osmistovka i víc mě to baví, že v té čtyřstovce prostě jenom musíš běžet co nejrychleji, to jde celou dobu až do konce, a u té osmistovky se musí trošku přemýšlet a to, takže to mě baví víc. Takže jsi se ale vybrala docela jako těžkou disciplínu, protože trénink na 800 metrů dost bolí. Já teďko pociťuju trénink na 400 metrů, to je docela záhul, tak 800 to máš asi po mamce, že ti to nevadí, jo? No, dobrovolně. Tak říkám, že to může být ta moje výhoda, že mě prostě nevadí takhle hnusný tréninky a že mě to vlastně baví a naplňuje, takže proto jsem si to asi vybrala. Jo, to je vidět, jako, že tě to hodně baví, že jako ráda dřeš a neodpustíš si žádný trénink. Já tě právě sleduju na sociálních sítích, který ti velmi jdou. Děkuji. Moc ti děkuju za celou českou atletiku, protože nám děláš výbornou reklamu a paradoxně máš skoro největší sledovanost na Čech. Ale já jsem si všimla, že vy jste spolu natočili i nějaký TikToky. Teďko to je taková nová sociální síť. To jsem tady musela ponoknout, to se mi líbilo. Tak jak to máte s TikTokem? Lucka má to toho zapojí, jako no, mám kamboleně vůbec neví, co TikTok je. No já vím, co je TikTok samozřejmě, ale nemám ho. A občas, když mám prostě náladu a nejsem otrávená, unavená a přijdu domů a ona, mami, musíme něco natočit, ano, jo. A tak se prostě nechám to a ona má něco už připraveného. Jaký mě tanečky. Tam, jo, tak mě tam prostě chvíli jako cepuje, ale musím na to být jako mentálně v hlavě nastavená, protože je mnoho a mnoho dní, kdy prostě, když přijdu domů, tak bych jí s tím poslala do háje. Musíš to odhadnout. Jo, ale občas se jako nechám přemluvit a samozřejmě vím, co je TikTok, ale přiznám se, že jako pro mě už jako je to už asi... Mám Instagram, mám Facebook, nejsem úplně aktivní a na další sociální sítě už fakt nejdu. Já si myslím, že jsem právě mám co ten TikTok chtěla stáhnout, takže povíme ale si... Ale podle mě by to mělo úspěch. Já si myslím, že jo, jako prostě zatím každý... Já bych vás sledovala rozhodně, mě by to zajímalo. Mohla byste třeba jako povídat o vaší kariéře zpětně nebo ukazovat, jak trénujete ještě? Ono na těch sociálních sítích je přesně podle mě vidět, když to někdo dělá a baví ho to. A mě to stačí strašně nebaví. Mě baví občas udělat fotku hezkou na horách, na kole, na Šumavě, když vidím hezkou přírodu. A ona mi furt říká, že teda to nikoho nezajímá, že to tam nemám dávat, ale... Ne, to jsem neřekla, to zase jako nejenom, že by vlastně to měla dávat víc sebe mamka nebo nějaký její zkušenosti a ne vyfotit prostě hezký výhled a nic k tomu nedat. A ty s tím teda s mamce pomáháš? Už to vzdala teď poslední. Už jsem to teď poslední době vzdala, ale jako předtím jsem hodně postovala mamce. Já vždycky jsem to tam všechno připravila, říkám, mami, napiš si popisek. Já jsem dobrá na popisky a ona je lepší na ty fotky. No. Aha, no takže jste takový jako teamwork. Prostě to je v pohodě. No to jenom, aby její sledovatelé věděli, že jí občas opravuju texty a tak. Fakt, jo, jako pravopis. Ne, jako... Tak studium na... A tak oni si ty lidi rádi rejpnou, když jako tam máš nějakou hrubku. Já jsem studovala studuju v angličtině. A já jsem skončila svoji základní školu v češtině. A prvním stupněm, takže už pak jsem pokračovala v angličtině, takže pro mě psát česky i mluvit česky prostě není úplně... Nejsem v tom úplně nejlepší v tom psaní, takže mi v tom pomáhá mama. No já vždycky, mami, prosím, pojď mi pomoct, vymyslet tady ten popisek, jak to mám napsat. Zkontrolujme to text. A mama, už ti bude 20, Lucko, to přece nebudu kontrolovat. A já, mami, radši jo.
No takže ty mluvíš takhle perfektně anglicky a jak jsi hrála na té Floridě, tak jako ta mentalita, když to porovnáš Amerika a Česká republika, tak co je k tobě jako blíž, nebo co máš radši, kdo ti víc sedí? Tak teda tam, kde jsem byla já, tak to byl takový mix, jo, tam byli Španělé, Američani, prostě celý celého světa se tam potkávali lidi, ale asi prostě víc ty Češi, no, nebo jako vrátila jsem se sem, mohla jsem tam ještě zůstat, ale radši jsem zůstala tady doma. Ale jako určitě mi to něco dalo, všichni jsou takový, že tě hned obejma, ještě všem jsou kamarádský, že až když tam přijde Čech, tak by jako řekl, že jsou všichni hrozně fejkový, ale je to prostě jiná mentalita. Chodíte často na lidské závody? Jo, to mě baví. Mě baví se chodit dívat i na tréninky, bavilo mě to i u tenisu, ale... Tam byly trošku delší ty tréninky, že jo? No, jasně, tak jsem přišla třeba v půlce a ještě jsem měla hodinu čas, že jo? Ale ona občas sama, když má nějaký těžký trénink běžecký, tak chce, abych se přišla podívat, tak doteďka běhala na Julisce, tak já to mám z kanceláře kousek, tak jsem si třeba odběhla. Baví mě to na závody, taky hlavně je to... Jak ona říkala na začátku, je to prostě pohoda, já u těch běžeckých nebo atletických závodů vůbec nejsem nervózní. Prostě... To jsem právě mě zajímalo, jestli jste nervózní víc, než třeba když jste závodila sama za sebe. Tak to je úplně něco jiného. Když je člověk sám na trati, tak se může spolehnout sám na sebe a je nervózní jinak. Jako rodič, to teprve poznáte jednou, tak to je něco jiného, ale proti tenisu se to nedá vůbec srovnat. Já jsem u toho tenisu úplně jako dopředu věděla, že i když začala výborně, že přijdou krize a že přijdou takový ty vlny, kdy se zase budeme bát o výsledek a kdy budou nějaký scény a kdy budou nějaké jako, možná i brečení a tak dále na kurtu. Takže to u té atletiky, tam se prostě postaví na start za 2.20 je konec. A, to start rychlejc. No, tak ale to možno. Ale prostě víš, že třeba poběžím ve 3 a že za 2 minuty nebo za 2 prostě minuty a něco mám konec a že jedem zase domů. No. Hlavně, že prostě když má formu, že z největší pravděpodobností tam nechá všechno, co v sobě má a prostě si tu atletiku daleko víc užívám. A když jsme se bavili o té nervozitě, tak jako co ti říká mentální coaching? Je to něco, co zařazuješ do tréninku nebo? Nezařazuju. Když jsem hrála tenis, tak jsem bych řekla, že bych to potřebovala i víc, že ti to potom může pomoct v těch zápasech, ale u té atletiky já si myslím, že mi ten tenis tak vycvičil, že prostě já se na ten závod těším, jako jsem určitě nervózní, ale já jsem zdravě nervózní a právě to pomůže k tomu, abych líp běžela. A kdybych nebyla nervózní, tak asi nepředvedu ten nejlepší výkon. Ale jednoho významného mentálního kouče známe. Máme kamaráda Honzo Milfajta a s tím občas chodíme na večeře, ale jako je to náš kamarád a dává mi nějaký rady, ale není to, že bychom prostě spolu spolupracovali na nějakém A jak to bylo u vás, když jste závodila? Vy jste využívala tady tyhle ty věci, nebo se to ještě tolik nebylo? Ne, mentální kouč, to byly jako úplně jako v plenkách a navíc, ale já jsem přesvědčená, že mentální kouč má daleko větší efekt pro sporty, jako je střelba, skok na lyžích, já nevím, tenis, to jo, takže takový ty sporty, co jsem dělala já, kde prostě, když na to člověk má, tak na to má, když na to nemá, tak mu nepomůže ani 10 mentálních koučů. Já jsem ale byla průkopníkem jakoby týmu lidí okolo sebe, kdy jsem opravdu okolo sebe měla jako tým odborníků, ale nebyl tam mentální kouč, měla jsem tam především biochemika, měla jsem tam někoho od Pavla Koláře, fyzioterapeuta a spolupracovala jsem s Petrem Havlíčkem v oblasti výživy. Takže jakoby já jsem ty lidi okolo sebe už si tým tenkrát tvořila, což bych řekla, že na tu dobu to bylo jako průkopnický hodně a v Čechách nikdo takhle postavený silný tým jakoby neměl. Ale já jsem mentálního kouče nepotřebovala. Já si myslím, že to byla jednak jako součást mýho talentu, že jsem měla dobrou hlavu na to, abych byla ochotná tvrdě trénovat a aby jsem jako byla schopná zvládat stres těch velkých akcí olympiády, mistrovství světa, kde už prostě jsem třeba byla v roli favoritky a ono to není úplně jakoby jednoduchý zvládnout tu situaci, ale jako v tom jsem, myslím, měla jako dáno a nepotřebovala jsem, musela jsem se s tím vypořádat sama. Takže ty si to asi zdědila po mamce, protože... Tak já zatím nejsem v té situaci, že bych na sebe měla ten tlak, že jsem ten největší favorit, takže to je lehčí, že jo, když tam jdeš spíš s tím horším osobákem, než mají ty ostatní, protože se můžeš jenom překvapit, takže to je zatím jednodušší. A jaký jsou teďko tvoje následující cíle na tuhle sezónu, jelikož nám už odstartovala halová sezóna, tak určitě budeš taky startovat? No tak... já jsem teda to měla tady trošku komplikovanější za zdravím, protože od té doby, co vlastně skončila letní sezóna, jsem furt s něčím bojovala, jsem a trénovat a už jsem zase spala do nějaký nemoci. Takže můj cíl teď je hlavně zdravá a já věřím, že budu zdravá, že to bude dobrý, ale teď musím zase se vracím po viroze, takže já teď na halovku jako spíš
koukám na letní sezonu asi. Mm-hmm. Takže nebudeš startovat? Ne, asi když to půjde, tak bych chtěla určitě si zaběhnout nějaký závod, hlavně jako zpestření, ale asi to nebude žádný jako super výsledek po tom, jak jsem teď trénovala. Mm-hmm. Takže jsi měla nějaký větší výpadek, nějaký delší? No, já jsem měla covid, jsem byla asi měsíc v háji a pak, když jsem začala trénovat, tak jsem onemocněla na soustředění a pak jsem ještě chytla od babičky takovou špatnou virózu, která pak teda chytla chřipku, celá... klasickou chřipku teď na nový rok. Chytla pak i mamka, tak to nás položilo jako celou rodinu. Jsi krás, tak kdyby se nerudíte doma. Jaký máte spolu vztah, když takhle žijete spolu v jedné domácnosti, kdo třeba vaří, kdo radši vaří. No, já bych byla radši, kdybych přišla domů a mamka mi vařila, ale ona se vždycky vrátí z práce a nemá čas, takže jako někdy. Ježišmarja, ne, tak já jako samozřejmě přes den doma nejsem, ona bývá dost často v poledne doma, protože když vlastně trénuje a chodí do školy, tak má dost často možnost být přes poledne doma, takže to si nějak ten oběd většinou musí zvládnout, udělat sama. A já v celku jako standardně vařím, samozřejmě jsou večery, bys včera, kdy jsem přišla v 6 večer domů a už jsem fakt nemohla, takže jsem rozhodla, že bude studená večeře, anebo každý, kdo si co udělá. Mhm. Ale jinak standardně večer vařím, občas využívám vymoženosti Prahy, jakože jedna, no, anebo jedna firma, která vozí nákupy, tak vozí i vlastně hotové jídla, takže jednou za často využijeme, ale většinou vařím, i když samozřejmě spíš jednodušší jídla. A ještě se jí taky můžeš zeptat, kdo doma uklízí, kdo doma pere a tak, aby jako jsem byla pochválená. No, no jako, já uklízím svůj pokoj. Aha. A kuchyni, to není pravda, to máma kecá, jako fakt slibuju, svůj pokoj mám úplně uklizený. Dneska se zrovna vysávala, ale... A skončí u svého Prahu. Do společné části nepokračuje. A mamka zase skončí u toho Prahu, kde začíná můj pokoj, takže to je takový. Takže spolu vycházíte dobře teda, máte to dobře rozdělený prostě. No, tak zcela evidentně se jí zatím stěhovat ode mě nechce, tak si myslím, že vycházíme. No. OK. No a jak jste říkal, že se vracíte z práce domů, tak co teď je vaše náplň? Co teď nejčastěji děláte? No, tak já právě jsem zjistila, že těch jako agent mám strašně moc. Mojí normální prací denodenní je práce v armádním sportovním centru Dukla pro armádní sport, takže Dukla. K tomu mám několik aktivit spojených s Českým olympijským výborem, řeším program duální kariéry, což je pomoc sportovcům, když vlastně sportují nebo končí, tak aby byli připravení na život po konci kariéry. Potom máme barák na Šumavě, který teda tam pronajímáme 5 apartmánů a přestože tam mám teda paní provozní, tak o management toho baráku se musím starat, o opravy, o zásobování, takže víkendy většinou věnuju tomu, že skončím tady v Praze a mám zase na starosti barák. A pak mám jednu velkou věc, která mě strašně baví a už vlastně 11 let pořádám na Lipně v létě sportovní festival, který je jako docela úspěšný a už se z toho stává vlastně celoroční záležitost. To znamená, že ve volném čase připravuju léto, teď už léto 2023, kdy bude prostě v srpnu na Lipně sportovní festival. A aby toho nebylo málo, tak jsem ještě kývla na to, že budu vlastně vést specializaci běžecké lyžování na Fakultě tělesné výchovy a sportu, takže tam mám asi 5 studentů, kteří se toho chtějí o běžkách dozvědět víc, tak těch pár studentů mám na starosti. Takže to je asi tak jako všechno. A ještě moderuju. Moderuju ještě na Radiožurnálu, mám pořád ještě jednou za týden hodinové rozhovory. Ty jo, tak... To se opravdu nezastavíte, tak to se nedivím, že občas teda nestíháte vůbec nic. To teda mě zaujalo, jak jste řekla, že to je pro sportovce, který končí kariéru, tak co přesně to obnáší tohle, to je docela zajímavý. Mm. Tak Český olympijský výbor vlastně mě dal na starosti program, který je určen právě pro pomoc sportovcům, aby byli připraveni na to, až jednou tu sportovní kariéru skončí, tak aby věděli, že prostě se o sebe budou muset postarat trošku jinak. A my vlastně pomáháme spolufinancovat jako jejich různé vzdělávací aktivity, ať už studium, kurzy, zvyšování jejich odbornost a pokud někdo jako chce a je členem třeba nějakých reprezentačních družstev a tak dále, tak i podle toho, jak byl úspěšný, tak jsme mu schopni jakoby finančně pomáhat právě proto, aby, ne že bychom mu dávali jen tak peníze, ale třeba mu zaplatíme studium.
To je super, protože častokrát my musíme tomu všechno obětovat a nemáme čas nic jiného dělat a potom skončíme a najednou člověk neví, co má dělat. Jak jsme se bavili o tom vaření, tak jak si hlídáš stravu? Řešíš to nebo jsi jako takovej... Jako já mám takový fáze, že někdy to řeším a někdy to neřeším, ale jak mamka prostě říkala, že v její době to nikdo neřešil, tak já jako nejsem taková, že bych si nedala čokoládu, že bych si tamhle nedala knedlíky, prostě jako si to dám a... Máš v tom balanc, že prostě když na to máš chuť. Myslím si, že jo, jako určitě bych mohla omezit nějaký sladký, ale pak většinou, když je třeba sezona nebo se blíží sezona, tak najednou chytnu takovou motivaci, že si řeknu, tak teď si tu čokoládu nedám, ale jako určitě bych na to mohla zlepšit. Takže ve vaší kariéře vy jste prostě si dala párek a šla se na trénink. Tak to úplně ne, ale spíš vlastně jsem byla během kariéry nucená začít spolupracovat s výživářem, ale spíš v oblasti těch výživových doplňků, protože jak jsme se bavili o tom mém tréninku, tak tam opravdu toho tréninku bylo strašně moc a spíš bylo problém to tomu tělu nějak jako vracet. A mě možná teda občas přepadávaly takový ty jako záchvaty v obžerství ve chvíli, kdy jsem tam byla někde na horách sama, už moc dlouho zavřená, tak to nebylo o výživáři, to bylo spíš o nějaké ukázněnosti. Ale prostě já bych řekla, že se to někdy řeší až moc. Ve chvíli, kdy se hodně trénuje, tak se může prostě a mělo by se i jako jíst. A zvlášť holky v poslední době to někdy přehánějí s tím, že i sportovkyně si myslí, že můžou být na salátu a tak. Takže ve chvíli, kdy od toho těla něco chcete, tak mu to musíte i jakoby vracet. A je potřeba se k tomu tělu i takhle chovat, protože je to váš vlastně pracovní nástroj. Takže je potřeba být v tom jako hodně rozumná a spíš vědět, co jíst. Vybírat si kvalitní jídla. A říkám, já když jsme byli prostě ve Švýcarsku v Itálii, tak já jsem byla úplně nadšená, ale pak jsme byli 3 týdny za polárním kruhem a tam prostě bylo skoro každý den takový ty mletý kuličky a uho, univerzální hnědá omáčka, někdy brambory a někdy těstoviny a k tomu krouhaný zelí. Takže my jsme tam na takovýchhle jídlech někdy přežívali i několik týdnů. Jediný, co bylo dobrý, že v té Skandinávii mají dobrý kaše, takový ty obilný k snídani, ty jsou tam celku jako standardní, ale ten sortiment a výběr jídel tam byl hodně omezený. No. Tak jako poslední otázku bych se chtěla zeptat, jaký vidíte výhody a nevýhody, co se týče sociálních sítí, jelikož momentálně je to velká součást toho sportovce, i vrcholového sportovce v té propagaci pro třeba potenciálního sponzora, tak jaký v tom vidíte výhody a nevýhody? Je to tak, přesně, má to výhody i nevýhody. Výhody vidím v tom, že když je ten sportovec šikovnej a dělá to rozumně, hezky, tak si tím může pomoct právě v té sebepropagaci, může být zajímavý pro sponzory a může komunikovat se svými fanoušky. Obrovská nevýhoda je to, že vlastně každý má pocit, že vám asi může jako napsat. A já jsem třeba Luce říkala, že kdyby se jí někdy povedlo se dostat jako třeba na velké sportovní soutěži do finále, takže bych jí ten telefon vzala. Protože jako číst si o sobě, ať už pozitivně nebo negativně, před výkonem, kdy máte něco předvést, tak to je určitě špatně. A já si myslím, že v tu chvíli je potřeba odpočívat, dát odpočinout hlavě, očím a možná si tak jako zavolat se svými 2-3 nejbližšími kamarády, který víte, že vás budou mít rádi, ať vyhrajete nebo prohrajete. Ale číst si prostě vzkazy od fanoušků, někdy jsou to fanoušci v uvozovkách, tak si myslím, že to může i hodně tomu sportovnímu výkonu a hlavě uškodit. A co si o tom myslíš ty? Já souhlasím se všem, co řekla mamka. Má to své výhody a nevýhody a třeba super na tom je, že si tím můžeš něco vydělat, protože když takhle hodně trénujem, tak asi nemůžem úplně někam chodit na brigádu a být tam třeba celý den stát na nohách, tak takhle je to třeba příjemný přes nějaký spolupráce, že se dá něco vydělat a přesně komunikovat s těma fanouškama, ale pak to má i nevýhody, no. Prostě ti za to lidi odsuzujou a kritizujou tě a jako těch nevýhod je docela hodně, co si bude. Takže vy, když jste byla aktivní, velmi aktivní sportovec, velmi úspěšný, tak vy jste ty sociální sítě, tehdy to bylo jak? Vy jste ne, sociální sítě v tu dobu, ne, ty sociální sítě ještě v tu dobu nebyly a dokonce to bylo tak, že začínaly mobily, teda já jako nejsem z pravěku, ale ono to není opravdu, ten to vývoj není byl, no, dlouho, on jako... ten vývoj byl velmi jako rychlý a já si pamatuju, že běžně novináři, když se mnou chtěli mluvit po úspěšném závodě, tak mě museli volat na hotel, na recepci,
a já jsem se rozhodla, jestli tam půjdu nebo nepůjdu. Takže já jsem měla opravdu sama pro sebe ten obrovský klid. A občas mě teda mrzelo, že když jsem byla první, tak furt drnčeli telefony na hotelu a furt mě volali na recepci, že mám hovor z České republiky jako od médií. A pak jsem byla pátá, což jsem považovala furt za velmi pěkný výsledek a nezavolal nikdo. Takže, no, ale já jsem opravdu v tomhle to měla úplný klid a už vlastně začaly mobilní telefony. Velmi jsem se rozhodovala, komu to číslo dát, protože tenkrát i za přijatý hovor se platilo docela hodně peněz. Takže jsem se rozmýšlela, komu budu ochotná v zahraničí, ve Švédsku, ve Skandinávii ten hovor přejmout, protože mě to stálo peníze. Takže myslím si, že pro můj nějaký vnitřní klid a prostor pro trénink to byla velká výhoda. Samozřejmě, kdybych byla tak úspěšná, jak jsem byla v době sociálních sítí a věnovala jsem se jich, tak bych asi si přes ně uměla vydělat výrazně víc peněz přes nějaká partnerství a tak dále, ale já jsem přesvědčená, že vždycky všechno je vyvážený a všechno má své pro a proti. Zase můžete říct, že jste slavná i bez toho, že? To je jako, to je velmi důležitý, protože teď to jde s těma sociálníma sítěma velmi rychle a velmi rychle to taky třeba může spadnout. Takže vaše message pro třeba aktivní nebo vrcholový sportovce je teda odkládat telefon před nejdůležitějším závodem a já si myslím, že nejenom před důležitým závodem. Já si myslím, že je potřeba mu dát určitou jako prostor ve vašem životě, který by neměl ovlivňovat trénink, který by neměl ovlivňovat odpočinek a neměl by vlastně ty sociální sítě ovládat vás, měli byste vy ovládat je. Tak moc krát vám děkuju a to byla Kateřina a Lucie Neumannovy.